Dobrý den, mé jméno je Renata Hlaváčová a dnes se nacházíme na Praze 3 v perfektně útulném bytě v blízkosti metra se skvělou polohou, vzdušností o výměře 55 metrů čtvereční, který pro vás splní veškeré přání. Pojďme se na něj podívat. Veškeré informace k bytové jednotce najdete na www.hlavacovarenata.cz, ale hlavně přijďte se na takhle byt podívat, stojí za to ho určitě vidět. Těším se na vás.